Ahoj všichni, tady je Mr. Dano hraje. Dnešní video, jsme v letadlu, budeme, teďka jsou mi ruce, počkejte. Jsme nahoře, dnešní video jdeme s raketa, budeme letět s raketu, ne, držím a jestli se bude vám líbit tenhle video, dejte like a odběr a jdem na video. No tak, musíme jít dole, tak dáme takhle a pojď. A jdeme tady, potom vezmeme auto a jdeme na raketu. No tady je. To je docela hezký. Jestli vám se líbí tenhle auto, tak pište do komentářů. Tak jdeme to vzít a jdeme na raketu. Počkejte. Musím se vzpomenout, kde je to auto. Raketa. Asi tam. No, už jsme tady. Podpalovat to auto. Tak, no, neparkoval jsem dobře. Tak, jdeme tam na raketu. No, jsme na cíli. Tak jdem do rakety. Je to docela velká, no. Tam dole, no. Tam radši nejdu. Tak jdem do rakety. Asi tady. Jo. To je výška. To by nechtěl. Tak jdem. No. Tak jsme aktivovat raketu, tak počkejte chvíli. Hotovo, mám to, aktivoval jsem. Nebo radši se kouknu, počkejte. Mám to. Ne, sakra. Počkejte, ještě něco mám asi. Počkejte chvíli. Není to. Asi musím dole. Počkejte. Jsem to aktivoval. Tady asi musíme mám to. Co se děje? Asi už jdeme. 18. 15. Já se bojím. To dáme. Pojď. 7, 5, 4, 3, 2, 1, teď. Co se stalo? Nejde raketa? Halo? Hej. Nejde raketa? Asi nefunguje raketa. Ach jo. No. Nevadí.
Uzavřeme to všechno. Já se bojím. Jdem. Asi bude bouchnout. Já jdu. Jdeme rychle. Počkejte zpátky. Jdeme zpátky, tak. No, jsme tady. Tam už začalo trochu houřet, jsem viděl tam dole. Takže no, vezmeme auto, jdeme zpátky. Se tady bojím. Tak jdeme zpátky. Jdeme do letadla a jdeme pryč. No, už jsme tady na aeroport. Tam to už nezajímá. Bude tady bouchnout už. Se bojím. Jdu rychle zpátky. No, neleteli jsme. Bohužel. Možná příště se to naučíme. Tak, no, sedeme si a jdeme. Tak zatím, jestli se vás líbí dnešní video, dejte like a odběr a tím čau.